Tak čau lidi, vítám vás u dalšího videa a nacházíme se, jestli vám to možná asi nic neříká, ale nacházíme se v Ralsku, jak jsou ty opuštěný paneláky, takže se tam jdem podívat. Tady za mnou můžete vidět moji přítelkyni a mýho kamaráda. Nebejt jej, tak se sem ani nedostaneme, takže jdem se teda podívat. Počkejte, můžu zatím. Tak. A poslední jsme natáčeli video, tak jsem ho ani nedával na kanál, protože tam není ani 5 minut na tom videu. Nedalo se to točit, bylo už to celkem dost chátralý. A báli jsme se, aby jsme se někde nepropadli, tak jsme se na to radši kašlali. Že? Takže uvidíme, jak se nám poštěstí tady. No. Hazíme k prvnímu opuštěnímu paneláku. Tak můžeme jít dovnitř hned. Můžeme se podívat hned do prvního. Tak. My se nacházíme teď v prvním paneláku. Můžete vidět, jako tady de facto není ani co vidět. Tady bych řekl, že měli kuchyň asi. Klasický starý panelák. Ale říkám, nevím, jestli to byl ten kluk, co jsem ho viděl na tom, na TikToku, že byl tady taky. A myslím, že ten, fakt nevím, jestli to bylo tady, ale hledal tady nějaký most, přes který jezdil vlak dřív. Ale opravdu nevím, jestli to bylo tady, nebo ne, jestli si to pletu. Ale vím, třeba koukáš na YouTube, tak když by náhodou, tak vím, že to je kluk a jezdí na elektrokole, takže jestli koukáš na YouTube a sleduješ takhle na YouTubery, tak tímto tě zdravím. Tak se můžeme podívat asi do dalšího patra. Jako tady nic moc nebude, chybění, ale uvidíme. Jak můžete vidět, tady byly dřív balkony, tady na těch stranách. Tady je balkon. No. Zajímavý moc, nevím, no. No nic, nějak divně to prokřuplo, takže na to radši líst nebudu. To je mít společnost asi nahoře. Že tam někdo je? Jo? Jo, jsem viděl, no. Jo. Uvidíme. Když tak zapomněl jít na mluvátko, no. Taky jsem si toho všiml, předtím. Jo, dobrý. Si myslím, že ještě tady. Dobře. Nějak jako lidi, sorry, že jsem teď dlouho natočil, ale bylo to takový stresující období. Takže se moc jako točit nedalo.
Tak no. To je vedle jakoby ve vchodě. Tady vůbec. Tak tady zatím. No, ne. No, tady. Tady už je konec. Tady už se dá akorát maximálně vylízt nahoru na střechu. Ale to musí být nějaký kaskadér, jako co by tam byl. Takže by to musel být nějaký kaskadér, který by tam byl s námi. Ukáž teda. Celkem dlouhý paneláky, ale to jsou celkem dlouhý paneláky. Hej. Pár set asi rodin bydlelo. Jak můžete vidět, de facto nic tady není klínění. První patro. Vidíme třeba jako, jo, první patro. Teď sám. První vchod. Já tady zatopit. Hej, nezavřít okna. Je tady průvat. Ti chytnu jinou, ty. První vchod je nic. Tak uvidíme další, no. Ale jako nečekal bych, že se sem někdy dostanu, ty. Akorát víš, co je zajímavý. Se nekoukl, to nemá sklepy, člověče, ani. Tady ty paneláky. To má sklep. Tady byl někde. Já jsem taky koukal právě, ale... Tak jako, to kurva, něco tam jako kurva, ne? Třeba z druhé strany, víš, nebo... Možná, že byl jenom jeden vchod třeba z prostředka, nebo od někud, víš? Je přeci nesmysl, aby tam lezli z bytu, ty vole, do sklepa. Když tady třeba, kdyby byl ale nic. První vchod čistý. Nejde další, jo? Nevím, panelák má 4 vchody. No. Teď projdeme všechny, vole. Tak. Teď se nechávíme ve druhém vchodě. Takže jdeme dál. Přímo nad náma je ta bunda. Jestli to bude vidět. No. Asi. Jo, si můžete všimnout. Tam je nějaká bunda. Tak uvidíme. Já si tím nevím proč teda. Já taky nevím. Je tam, ne? Takže uvidíme. Tady ještě nějaký zbytky. Zvin. Tady lidi skoro v každé místnosti měli tentu, jo. Někdo pálil. Skoro v každé místnosti měli balkon, ty jo. Jsi takový malinký, ale měl. Takže jdem dál, no.
Uvidíme. Nic si jako stačilo. No, to určitě. To je jako určitě, to vám říkám. A nebo se chtěl chytnout a slíknout se aspoň dolů, víš co? Je. Ale tam ve křoví nikde není. A jako roztáhlý prasata asi. Tady všude ještě ty zbytky, no. Ale všimni si všechny zásuvky a všechno vybírači. To je všechno pryč. Si všim, že dole je akorát kryt, bude mít na zásuvku. Jo, to všimovali si, viď? No všechno pryč. Kabely jsou tady, protože to je jenom zemí, že jo? Se odstěhoval do plus. Je to v podstatě všechno stejné. Já si myslím, že to nemá cenu ani, aby jsme to prolízali jakoby všechny ty vchody, víš. No to nemusíme, to takový, jako to moc si říkal, ne? No, chtěl bych, no, ale pak netuším, jestli to je tady. To fakt nevím. Zjistíme to. Jaký je dostal? Když už, tak buď to bude někde směrem tam, anebo na druhou stranu, ale spíš si myslím, že někam sem, jakoby. Víš. Pozor, to nekopej. Je zbytečný. Je zbytečný rachor, když se do toho kope, vole. Je zbytečný na sebou upozorňovat, teda. Ale chcem si to našli. Já, moje chyba. Ale dobrý, jako klid. Teď jsem se lek tady toho. Snáč. No, jako klídek, no. Něco dobrý. Hej? Krásný. Dobrý. Máš dobrý záměr? Jo? Ne. Jo. Nějak nevím, jestli lidi vydám ještě dneska tohle video, ale pokud jo, tak mám zrovna dneska narozeniny. Je dneska 16. března, takže... Ale nevím, jestli vydám aspoň... Určitě to rozdělím jakoby na víc videí, toho jako určitě. A budu to vydávat jakoby postupně, ne najednou, ať jakoby toho víc, že jo. Ale... Snad budu se snažit vydat dneska aspoň jedno. Takže uvidíme. Ej, to nebudu ani točit, tady je jako krásný ten vzkaz. Tak, jsme venku. Tak. Tady komunistický zásuvky, vole. No, teď. To je první jakoby zásuvka, co jsem tady viděl. Vole. Tak, kde to byl by vidět, no. Já nevím, abych teď šel třeba támen tu prozkoumat, víš? Tu, Jo, nevím, bych to nějak celý. nevím, jestli vidíte před náma. Tak to bych šel prozkoumat třeba a pak se uvidí zase, no, co tam tady třeba tady nebo zatím uvidíme. Ale fakt mě stejně jsem si nemůžel to video
tady jezdil ten kluk. A já si myslím, že to je tady. Tady jezdil taky. Někde tady byl na cestě. A elektrickém kole. Takže hele, to stačí. Takže jo lidi, já se s vámi loučím a to je jakoby první část. Takže uvidíme, jestli najdeme něco ještě v těch dalších, ale každopádně se zatím s váma loučím v první části. Čus.